to znamená, když se řekne běh na dlouhou trať. Ne, ne, tady se nikdo na ovál nevydává, ani se nepřipravuje na náročný půlmaraton. Tady se dotýkáme poslaneckého nekonečna, které nám sice dává naději, že se to stane. My ale vůbec nevíme kdy. My jako nevíme kdy. My prostě nevíme a my prostě nevíme kdy. Jako proč to prostě neřeknou tak, jak to je? Mluvme na rovinu.